Čus, čuli brci. Tak tu máme krásný den zase, víkendový. A vrhli jsme se na takovou projížďku. A jedeme do Milovic zpět. Tentokrát sedím tady úplně něčem jiným, než jste zvyklí mě vídat. Ano, je to malej skurvíneček, džimníček. Mikroauto. Mini G-Wagen, jak tomu někdo říká. No a jedeme hele teda do těch Milovic, protože tam je velmi speciální host. Takže takhle přátelé, prostě jako i v ARBčku v Austrálii už vědějí, jaký off-tour je super pořád. Takže nám tady prostě posílají zástupce, aby se nám tady jako připojil party dneska. A přijede človíček z ARB. Teďka bych říkal ARB, protože je to Mr. Clinton. Yes. No a my si dneska pojezdíme, protože jako chci vidět, jak jezdí Australani v terénu. Se nás něco jako naučí novýho. No a díky tomu, že Lada je organizačně velmi schopná, tak vymyslela prostě pseudoplán. A já musím jet tady v malém Jimny a Jeepa vidím tady aspoň takhle před sebou. No, aspoň poprvé se na to můžu podívat i zvenčí, jak to vypadá. A není to vůbec špatný auto, nevypadá to vůbec zle. No jo, no. Tak jdem. Po rychlém seznámení s Clintonem jsme hned vyrazili na obhlídku celého areálu. První naše zastávka byla u filmového kopce. No a samozřejmě vedle filmového kopce jsou díry. No a to bych nebyl já, bych hned Clintona do těch děr neposlal. Další zastávka byla u Lopého pasti. Prej...
Hele. Nechtěl jsi jet doprava? Já jsem doprava. Tady si Clinton půjčil Mitsubishi Pajero Sport, se kterým jezdí doma v Austrálii. Pavlíku, tak takhle se jezdí z Mitsubishi, víš? To víš, to není jeho převodovka. Ale převodovka, nepřevodovka. Ty nemáš ostřikovače? Ale došli. A tohle zmrzlo. Hele, koukej, Jirka má. Hele, koukej. We have everything. Yeah, perfect. Největší Moje oblíbená část v Milovicích jsou triály. No a tak jsme rovnou vyrazili tam.
Dolů a znova. OK. Neubírat. Uberáš nahoře. Tak pojď. Nice, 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 nice. Come on, come on, come on, go, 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 go. Jeď, jeď, neubírej, jeď, vole. Dolů a znova! Dolů a znova! Nice, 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 nice! Yeah! Dobrý! Oh yeah, motherfucker! More gas! More gas solved every problem! Yeah. For Czech people, it's yeah. Favorite. To dáš! You can do it! Yeah. Everything! It's like, and after said, challenge accepted! Yeah, yeah. Okay, so... To dáš! Okay. Challenge accepted. And after that, you have big problems. That's how all big problems start.
Jako poslední atrakci jsme zvolili brodění vodou. Ladoga a další přilehlá louže nám poskytla celkem slušnou porci zábavy. Takhle to dopadá, když někomu řekneš, jeď lehce vlevo. No a lehce samozřejmě znamená úplně něco jiného, že jo? Perfect, to dáš? Yeah. Usually I the window up. usually I'm dirty man. Yeah. Well, hey, oh, they're nice. Off to channel. What is this called? Mirovic? Milovic. Přátelé, hele, dostal jsem dárek, tyba, to ptál. Jsme v Milovicích, jak jsem na začátku říkal, to top akce s top človíčkem. Je. A ten vám teďka chce říct ahoj, protože to je velmi vzácná návštěva, tak si toho važte, jo? A tohle je naše překladatelka. Je. Dobře, já budu mluvit česky, aby se nemusel psát ty titulky. Ahoj, Klinte. Hello. Okay. Jak se ti líbí v České republice? Co Milovice? Co dnešní offroad? You like Czech Republic and Milovice? What you can say about today's offroad? Yeah, so today's offroad was amazing. To bylo krásný. Milovice has a little bit of everything. Water crossing, sand, mud. Yeah, je to vidět. Milovice jsou krásný, je tady spoustu hezkých míst. Voda, můžeš si tady vyzkoušet vodu, můžeš si tady vyzkoušet bahno, písek, je to opravdu super. Máš plánu se ještě vrátit nebo podniknout něco tady v tomhle areálu? Visit us again. Would love to come back, would love to visit. Want to thank all my extended ARB family for having me. It'd be very good. Určitě to má v plánu, když budeme, jako když ARB rodina bude chtít, tak určitě má v plánu přijet.
No my budeme rádi a i když ARB rodina chtít nebude, tak my určitě budeme chtít. We would like to. You'll come. If ARB family don't want you, can welcome to visit us. Just us. Well, we can always come and I can always come. No, hey, thank you so much. Had a really good time today. Really good host and really good discussion. So want to say thank you to everyone here. Děkuji moc krát za všechno, měl tady dneska skvělou zábavu, skvělý přátelé, velmi dobře se s váma povídá a vidí, snad se uvidíte někdy znova. My doufáme. Totově. We hope so. Thank you very much. Thank you. Mira. Thank you.